Studoval katedru alternativního a loutkového divadla DAMU. V současné době je na volné noze a hostuje v klasických divadlech. Divadlo komedie, divadlo na prádle, v Národním divadle hostoval ve Šrámkových zvonech, Reš, Je, A, Pitínský, a v představeních Kvartýra a Enron. Často spolupracuje s divadlem Letí či s režisérem a dramatikem Miroslavem Bambuškem a jeho občanským sdružením Mezery, je hercem a jednou z kmenových autorských tvůrčích osobností divadla VOSTO5, které patří mezi jeho hlavní aktivity. Soubor se věnuje široké škále autorského divadla. Od improvizace, přes fixované jevištní tvary, až po site specific.